Tam buzeky na kraji, chlapci se tam koupají, chlapci se tam koupají, koupají. Chlapci se tam koupají, na děvčata volají, na děvčata volají, volají. Tu vodu přeplave, tento děvče dostane, tento děvče dostane. Byl tam s nima jeden chlap, on tu vodu přeplaval, a když ho plul ke kraji, volal ráně se. Dobře, chlapci, dobře je, už to děvče moje je, už to děvče moje je. Já ti dám spíme, mrcho vyválená. Sem pojď a vy mládenci, jak by smet. Který to byl, mluv? Žádný, jen jsme si povídali. Přísahám. Já jsem to slyšel. Každou noc. Hamba. Poslouchej, Uhrýne, byl jsi s Marou nebo s Evou? Jak to má člověk poznat? Blechy mají obě. Sám máš blechy! Jste tady týden a ještě jste se nemili. Dobrá. Vezmeš si Evu a ty Maru. Když mě nepotká nic horšího. Naopak, budeš slavný. Žandáři se sem bojí a ty, Uhrýne, zbohatneš. Jestli nás dřív nechytnou, protože na to je... Hlouposti! Žandáři se sem bojí. A z běhu jsou plné lesy. Ale pro jistotu, pojďte sem. Ve jménu tmy, vody a ohně, amen. Teď se vás nedotkne žádná střela. Ale jestli mě uvidíte, běda vám. Běda vám. Thank you.
nevidím nikoho. Křížem, krážem chodím, nevidím nikoho. Někdo mě zabije, nebo já někoho. Někdo mě zabije, nebo já někoho. Za tebou běžím. Počkej, uvidí nás. Šuhaj! Přijď večer do Kolipy. Chytnu tě a zastřelím. Ať si. Nikolko? Co jsi byl pryč? Měl jsi někoho? Jenom tebe. Bez paní. Na pochodu, pořád, jenom tebe, rybko moje. Bože, pane, bože. Nevěříš? Myslím na to, co bude. Není nám dobře. No. Tady ano, ale ve vesnici zle. Dám ti sebou maso a sýr. Mám dost. Kradeného, co? Zadarmo nedávají. A peníze nemám. Ale já se bojím, Nikolko, víš? Pojď ke mně.
Kdo tu mluví jménem rodiny? On. Já. Víš dobře, Andrej, oč mi jde. Vím. Eržiku nedostaneš. Ale ona mě chce. Kdyby byl náš otec, co býval, vytlouk by jí to z hlavy a tebe by vyhodil. Zkus to. Vždyť ji neuživíš. Máme se rádi. No, tak z toho chleba nenapečeš. Vy šuhajové nemáte rozum. Počkej trochu. Poznáš jiné. Ona taky. Už jsem poznal. A jinou nechci. Neřádový nedáme. Někdo je neřád jenom proto, že se protloukal na vlastní pěst, ale někdo je baba, Andrej. Poznáš, kdo je baba, ještě jednou zabiju. Nebo já tebe. Co? Neřáde. Nenadávej. Už ti to stejně nepomůže. Eržiko? Mhm. Je to pravda? Je. Půjdeš k bábě. Nebo k doktorovi. Doktor nedělá tyhle ty věci zadarmo. Dračovi mají dost, aby nemuseli dávat dceru kriminálníkovi. Tak lepší brát, než dávat, ne? Kolik? 20 000? Kašlu ti na ně. Že jsou ode mě, nebo že je to málo? Za to nekoupíš ani krávu. Přinesu víc. Kolik? 100? Ježiši Kriste, Nikolo! Tak tolik neseženeš. Já se ptám, jestli to stačí. No, tak až je uvidíme. V tom případě děkuju za slovo, švagře. Co? Nebudu orat ani syn. Nebudu orat ani syn. Jenom si budu přemýšlet. Jenom si budu přemýšlet. Jak je to dobře jíst a spát. Jak je to dobře jíst a spát.
pěkně se mít a nedělat! Pěkně se mít a nedělat! Nebudu orat ani se, jenom si budu přemýšlet, jak je to dobře jíst a spát, pěkně se mít a nedělat! Orál ty zvěsel, já peci mlátil, peci mlel. Žena by zvala, já zasmál, v komíně vítr tancoval. Musím k našim. Já půjdu s tebou. Ne. Je pozdě. Nikolko? Ty nejdeš k rodičům, jo? Nech mě. Ty jsi mi slíbil, že toho necháš. Jdu naposledy, přísahám. No, to říkáš pořád, já tě nepustím, slyšíš? Já tě nepustím. A co dříví na chalupu? Nemůžeme do smrti bydlet u našich. Nikolko? Proč nemůžeme žít jako jiní, co? Budeme, ptáčku. Uvidíš. Ale já bych chtěla už teď, víš? Já bych chtěla už teď, protože jiní mají spoustu... Jiní jsou jiní! Já jsem já. Vrátím se brzy. Sama sobie, že je známa, a
koli. Hoře děvče párem koní, hoře děvče párem koní. Jak to pole do orala, mamka na ní zavolala, mamka na ní zavolala. Sehro moje, spěchej domů, prodávám tě nevím komu, prodávám tě nevím komu. Zapachlo kaloupežníka, loupežníků náčelníka, loupežníků náčelníka. Heržiko. Nemluvím s tebou. Heržiko, jenom na slovíčko. Co chceš? Takhle to dál nejde. Oba se trápíme. On je bůh ví kde. Zapomeň na něho. Já nemůžu. Jestli není mrtvý, myslíš, že ti je věrný? Je. Chlap. Já. Je jenom ženská. Mám tě rád, Heržiko, nech ho, vezmu si tě a chlapce taky. Zabil by tě. Nebo já jeho. Běž pryč, Pavle. Byla jsem u čarodějnice. Říkala mi, že kdo je se mnou. Toho čeká smrt! Tam, trávu nosí, hej!
Stůj! Kdo jede? Pošta. Zavřít oči a nehýbat se. Co vezeš? No tak tu poštu, no. Nějaké peníze? 100 korun. Dětem na boty. Kolik máš dětí? 8. To je hodně. Za 100 korun 8 párů nekoupíš. Tady máš. A kupím dobré. A teď jeď a neohlížej se. A kdyby se četníci ptali, jestli jsi mě viděl. Neviděl. Tak řekni pravdu. Viděl. Tak, tady. Pojďme krást, budeš rádlo, bude chlast. Kdo se bojí, ať je doma, bude ovce ráno pást. Thank you.
kdo pak nám pomůže? Kdo pak nám pomůže? Když nám nepomůžeš, nikdo nic nezmůže. Nikdo nic nezmůže. Živ nás, Bože, živ nás, ten dnešní smutný čas. Když nás neuživíš, půjdeme všichni krás. Živ nás, Bože, živ nás, ten dnešní smutný čas. Když nás neuživíš, půjdeme všichni krás. Když nás neuživíš, půjdeme všichni krás. Nač myslíš, Nikolo? Jen tak. Je mě všeho líto. Proč? Až budeš jako já, tak to pochopíš. Tak nemluv, Nikolo. Není konec. Je.
nepůjdu od tebe, má milá bělavá, dokud má košilka nebude krvavá. Košilka krvavá, rozsekaná hlava, přes ten lustr. Jo! Čekej! Nikolo! Nikolo! Bráško. Počkej tam! Čekej! Já jsem tady celou zimu. Čekej! Nikolo! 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 Už běžím! To je dost daleko. Nikolo! Nikolo! Já tě hledám celou zimu. Já. Co nového doma, bráško? No tak, táta je v pořádku, máma zase čeká. Co žandáři? Hledají, přepadají, bijou. A Eržika? Chodí za ní někdo? Ty na ní pořád ještě myslíš, Nikolo? Něco jsem se ptal, ne? No tak chodí, nechodí. Takže chodí. Kdo to je? Tak abys věděl, Nikolo, tak je to četník. Je to pravda. Není to pravda. Je to pravda. Ona tě totiž udává i se svojí mámou. Eržika je totiž čarodějnice. Thank you.
trošku skrvavenou. Jak to otec, jak to slyšel, do ložnice za ní přišel. Oblíkej si ženo šaty, projedem se po souvrati. Na tu louku na zelenou, od tu hrušku rozpolcenou. Lekni, ženo, na tu trávu, tvůj milý ti setne hlavu. Milá šátek slavy sňává, po větru ho odhodila. Tu máš, synku, na památku, jak ti otec stínal matku. Hleda báby na klesti, nikdo o mě neví. Hledej od chalupy k chalupě. Koločavští neřeknou. Jenom aby. Pomstil bych se. Zdejte se, šuhaji, odhoďte zbraň. Ržíko, utíkej. Veste ve mne. Neblázněte, člověče. Nestřílejte. Nechte nás projít. Za 60 000 bys mě nepustil. 60 000 dohromady nedáš. Peníze potřebuje každý. I četník. Zítra za mnou přijde moje žena. Budeš ve službě. Možná budu, možná ne. Tobě už to může být jedno, ne? Milá moje milá, vyplať mě z vězení, vyplať mě z vězení, milá.
abys nemeškala, šňůry kupovala, šňůry kupovala, milá. Vystřelil jsem. A byl to tvůj bratr Andrej. Musím pryč. Řekněte, mamce, pro Krista,
ať mi pár košil přichystá, tu první tenkou kmentovou, tu druhou lněnou bělavou. Až půjde milá vodu brát, krkavce může rozehnat. Hej, hešu, hešu, ptáčata, už je má hlava načatá. Hej, hešu, hešu, krkavé, že jsem byl dobrý mládenec. Neseš. Dobrý večer. Dobrý večer, Nikolo. Dobrý večer, Derban. Tak. Nemáš hlad? Nač ta sekera? Byl jsem v oboře na dřevo. Tak si sedni.
Magery vzkazuje, že má pro tebe úkryt. Jaký úkryt? Dobrý. Bezpečný. Bylo víno v sudě, teď tam voda bude.